vážení diváci. Vítejte u nového vzdělávacího pořadu místní akční skupiny Královéhradecko. Společně se podíváme, v jakých profesích a u jakých zaměstnavatelů se na Královéhradecku můžete uplatnit. Zakousnout se do čerstvé housky, přivonět čerstvě upečenému chlebu anebo jinému pečivu, to je určitě něco, co máte rádi. Pokud se rozhodnete pracovat v oboru pekař, budete pracovat v prostředí, které má dlouholetou historii a zároveň je velmi žádané. Práce pekaře začíná brzy ráno a má svá jasná pravidla. Přijdu do práce, připravím si suroviny, připravím si díže, kotlíky, zapnu si to a všechno tohleto si připravím a pak udávám tempo, že jim přidávám vlastně těsto. Pracovat v malé pekárně rozhodně není jednotvárná práce. Pekařských výrobků je mnoho. Chleba, housky, rohlíky, koláče, plundry, sladký, koblihový těsto nebo koblihy. Základem pekařského řemesla je přes všechny moderní technologie vždy ruční práce. Je to srdeční a je to ruční výroba, nemáme to všechno přes stroje a nemůže se nám stát, že bychom měli všechno ve stejných tvarech. Prostě všechno je co kus to originál. V tomhle směru. Cesta k této krásné a voňavé práci vede přes školní pekárnu střední školy gastronomie a služeb v Nové Pace. Makety se neřežou takhle, ale takhle. Dostanete tu od zkušených učitelů potřebné dovednosti pro svou budoucí práci. Určitě doporučuji studovat. Není to nudná práce a je to docela i zajímavá práce.